Mikýřova moudra. Já to je sestřih věcí, co dává na Instagram, Mikýř, ale je to dobrý. Kolik jazyků znáš? S tolika lidma ses asi francouzsky líbal a to je pěkně nechutný. Co se v mládí naučíš? Jsi zapomněl hnedka po zkoušce. Já si nepamatuju ze základky ani hodně. Kdo se je vítr? Ne, to je otázka. Kdo se je vítr? Kdo? Když se kácí les, vítej získy. Kdo jinému jámu kopá, má nárok na adekvátní mzdu, tak pravý zákon. Říká se, že láska je slepá, ale většina žen není, proto je tak těžké najít si partnerku. Hodně z vás mi píše Mikýři, jestli ty nám s těma moudrama trošku nemažeš med kolem pusy. Kdo se moc ptá, tak se asi vyčerpal všechny data v mobilu a nemůže si to vygooglovat. Oko za oko. A zuby se ženete i za peníze. Co? 20 tisíc. Kdo se směje naposled? Tomu se nesmějte vy. Za to, že je pomalejší, tak přece nemůže. Věděli jste, že na internetu jsou i jiné videa než pornografie? Tady jsou dva příklady. Aha.